A dneska tu máme nový pack balíček. Ohnivej. Ten hezky. No a jdeme otevírat. Tak. Otevírám. Co tam padne? Ještě tam něco je. Ale žeton. EX. To si teď položím. Máme 4 karty dopředu. 1, 2, 3, 4. Tak. Jdeme na to. Tady je to hezky zrovnám. Jste to mohli vidět. Tak. Tady máte karty. Padl mi. Tohle padl. Další. Takhle. Máme. Padl. Samý energie. Takhle. Magmar. Krokal. Lor. Magmotar. Teda. Ertar. Skadjerde. Magmotar. Magmar. Tauros. Krokalor. Magmar. Fueoco. Tak. Takhle. A padl mi EXka. EXka mi padla. EXka. Takový ukážu. A ještě další trenér. Blejskavej, tady ta blejská. Tak, já se s vámi naučím.